Ať zaměstnáváte 5, 50 nebo 5 tisíc lidí ve výrobě nebo ve službách, včasnou a spravedlivou mzdu očekává každý. Správně spočítaná výplata přináší klid zaměstnavatelům a spokojenost zaměstnancům. Softwarová společnost Vema poskytuje komplexní řešení pro řízení lidských zdrojů. Software společnosti Vema pomáhá s výpočtem mezd 7 000 organizací v Česku a na Slovensku. V aplikaci Mzdy Vema vznikají každý měsíc výplaty pro téměř 700 000 zaměstnanců, vždy se zárukou 100% správnosti a v souladu s legislativou. Aplikace Mzdy je vhodná pro všechny typy a velikosti organizací v soukromé sféře, veřejné správě, školství nebo zdravotnictví. Lze v ní zpracovávat různé druhy mezd i platů. Umožňuje nastavení vlastních rozvrhů pracovní doby. Ocení proto i společnosti s organizačně náročnými provozy. Výpočet mezd probíhá od zadání vstupních údajů až po zpracování výstupů pro zdravotní pojišťovny, orgány sociálního zabezpečení, do peněžních ústavů a do účetnictví. Získáte nejen bezchybné podklady pro výplaty zaměstnancům, samozřejmostí je také automatizovaný výpočet daně v měsíci nebo výpočet ročního zúčtování daně. Potřebujete přístup do mezd kdykoliv a odkudkoliv, pak využijte portálové řešení. Přes Vema portál se můžete potřebným informacím dostat z kteréhokoliv počítače připojeného na internet. Stačí vám pouze internetový prohlížeč. Včasné a bezchybné mzdy nejsou luxus, ale samozřejmost. Připojte se k tisícům spokojených uživatelů aplikace Mzdy Vema a mějte je také.